Dobrý den. Zdravím televizní diváky Tachovského vysílání. Závěr patří opět pozvánce Kam za kulturou. První pozvánka je na koncert hebrejských písní skupiny Simcha, který se koná v pátek 9. října od 19 hodin v kostele svatého Václava v Tachově. Srdečně vás zve pořadatel Náboženská obec církve Československé husitské v Tachově. Sobotní podvečer se můžete vypravit na recitál herečky Uršuly Kůkové, která se představí divákům v Kněmže v sobotu 10. října. Začátek je v 17 hodin. Po skončení bude následovat vyhodnocení 6. ročníku celostátní soutěže Tachovská Reneta. Další podzim je tady a s tím také dračí létání. Dům dětí a mládeže Mraveniště pořádá drakiádu na kopci u Hřbitova. Připravte si draky a přijďte na kopec v neděli 11. října, začátek je v 15 hodin. V druhém říjnovém týdnu bude v Kněmže probíhat dětský filmový festival Oty Hoffmana, který letos nese název Kouzla a čáry. Zahajujeme v neděli 11. října v 15 hodin rodinnou komedii Andílek na nervy a v 17 hodin pohádkou Sedmero krkavců. Podrobný rozpis filmu je na stránkách Městského kulturního střediska v Tachovských listech a na plakátech. Na koncert francouzské herečky a zpěvačky se můžete vypravit v úterý 13. října do kina Mže. Chansony Chantal Poulain, to je hluboko posazený sexy hlas, lahodná francouzština, jazzově laděná kapela pod vedením Štěpána Markoviče a atmosféra sladké Francie. Chantal Poulain zpívá svoje vlastní písně, ale také tradiční francouzské šansony s šarmem jí vlastním. Koncertem provází Chantal v češtině a díky svému charizmatu okouzí publikum, jak to umí jen ona. Začátek je v 19 hodin. Ten samý den se koná v refektáři Muzea Českého lesa 9. lekce Tachovské akademie. Tak nezapomeňte v úterý 13. října v Muzeu Českého lesa. Začátek je v 17:30 večer. Posvícenská zábava se koná v Maršových chodech v sobotu 17. října od 20 hodin. K tanci a poslechu bude hrát Mrákovská čtyřka. Autobus do Maršovek odjíždí z autobusového nádraží v 19.40, u Rybeny v 19.45 a poslední zastávka bude na Rapotínském sídlišti v 19.50. Na závěr, jaké akce připravujeme? 18. října koncert na jízdárně 5 řek od 15 hodin. 24. října bude druhá prodloužená tanečního kurzu, při které zahraje taneční orchestr Miroslava Novotného. 28. října mužský kvintet Hlasoplet Kněmže od 18 hodin. 13. listopadu představení Příběh jednoho hradu divadelní společnosti Sofia Art. Na všechny jmenované akce jsou vstupenky v informačním centru na náměstí. Touto poslední informací se s vámi loučím, přeji vám krásné babí léto a nashledanou.